A teď si, přátelé, pustíme video zveřejněné před 3 hodinami na Times of India. Je to také z toho summitu SCO v Pekingu a z té přehlídky následné nebo oslav konce války v Asii. Putin načrtl ukrajinskou červenou linii pro alianci NATO. Evropa, to jsou plazi. Podívejte se, co ruský prezident řekl Robertu Ficovi, tedy slovenskému premiérovi, který tam byl a hovořil s ním, měl s ním tam sezení, jakési bilaterální jednání mezi Slovenskem a Ruskem. Ambiguous position by criticizing both NATO and the European Union. Nechci vás tady zatlačit do obtížné, nepříjemné pozice, tedy pane premiére Fico, by criticizing both NATO and the European Union. Kritikou jak aliance NATO, tak Evropské unie. I don't want to compare them to reptiles or animals. Nechci je teď přirovnávat ke zvířatům nebo plazům. They're not experts in fairy tales, they're experts Nejsou to experti na pohádky, jsou to experti na horory, in horror movies. na hororové filmy. To je samozřejmě bohužel umělá inteligence. Putinovým hlasem je to přeloženo do angličtiny. What we are constantly seeing now is a persistent Co teď trvale vidíme, je přetrvávající and pervasive hysteria being actively a převažující hysterie, stirred up about how Russia is supposedly planning to attack, která hlásá, že Rusko předpokládá, že zaútočí na západní Evropu. Europe. Putin napadá ten hororový film Aliance NATO, který si tady vytváří a hustí to tady do hlav občanů západní Evropy, že Rusko chce napadnout celou západní Evropu. Po Francii a Německu, po Francii také Německo varuje před možným ruským útokem, nebo další země po Francii a Německu, pak je ten třetí, uvidíme. Putin odmítá válečné obavy Západu jako nesmysl, že Rusko tedy by chtělo napadnout západní Evropu a nazývá ta prohlášení čistou hysterií. Honorable and distinguished Prime Minister, sir. Tak úctyhodný tedy pane předsedo vlády. As is well known, Slovakia is both a member of the EU and a Jak je známo, tak Slovensko je členem jak Evropské unie, tak aliance NATO. member of NATO. You can afford to criticize their policies because, Můžete vlastně i tedy kritizovat jejich pozici, a way, this is your community, your family today. ale je to vaše rodina současná, je to vaše komunita. I don't want to put you in a difficult, ambiguous position. Já vás nechci tlačit do obtížné, takové jako nepříjemné pozice, By criticizing both NATO and the European Union. kritikou jak Evropské unie, tak aliance NATO. I don't want to compare them to reptiles or animals. Nechci je přirovnávat teď k plazům a zvířatům. They're not experts in fairy tales, they're experts in horror movies. Nejsou to experti na pohádky, jsou to experti na hororové filmy. And what we are constantly seeing now is a persistent A to, co konstantně trvale vidíme dnes, je přetrvávající, and pervasive hysteria being actively převažující hysterie, stirred up about how Russia is supposedly planning to která stále se tady objevuje, jak chce Rusko napadnout západní Evropu. attack Europe. I genuinely think for any truly reasonable and discerning person Tak já opravdu
nevidím sebe menší důvod, nebo jakýkoliv důvod. Tato obzvláštní situace nebo konkrétní situace je jasně je jenom to neustále vlastně osočování je úmyslná provokace a důkaz o naprosté nekompetenci teda těch lídrů vašich. Any reasonable person is well aware that Russia has never had, does not have and will never. V každém, nebo mohu tady zodpovědně vyjádřit názor, že Rusko nemělo nikdy přání napadnout nikoho. Konflikt v Ukrajině, na Ukrajině, a řekl jsem to mnohokrát, tady v kuloárech Šanghajské organizace pro spolupráci, takže to není nějak spojeno s naším agresivním chováním. Ve spojení s faktem, že Západ zorganizoval státní převrat na Ukrajině v roce 2014. 3 hlavy státu, Polsko, Německo a Francie, tam dali svoje podpisy jako garanci, tedy dohody mezi opozicí a těmi pučisty. V roce 2014 výslovně, ale několik dní potom se uskutečnil ten převrat státní. A ti, kdo dali garance k té dohodě mezi opozicí a prezidentem, tehdejším asi to byl Janukovič, tak vlastně ani si nepřáli, aby se vrátil na Ukrajině, tedy aby se to řešilo politicky, návrat politiky, aby se to udělalo v ústavním rámci, ale podporovali vlastně ty, kteří chtěli uskutečnit státní převrat, to znamená i ty západní země, Německo, Polsko a Francie, které měli garantovat tedy ústavní změnu nějakou, nebo ten ústavní cestou, změnu ústavní cestou. Na Ukrajině. To je to, jak začal tento konflikt. Protože ty události, které se pak staly na Krymu a na jihovýchodní Ukrajině, Donbasu, tak to je vlastně podstata toho konfliktu. Takže my jsme jednostranně nikoho napadat nechtěli, toto je jenom důsledek toho, co tam vlastně způsobil Západ. Pro Rusko to znamenalo bránit svoje zájmy a tedy chránit lidi, kteří spojili svůj osud s Ruskou federací, s naší historií a s tradicemi. Tak vidíte, tak to je prostě jasně řečeno, a když tedy Spojené státy nemají žádné přátelé, jenom svoje zájmy, a jakmile je to v zájmu Spojených států, tak už se nezastaví nikdy před ničím, ale samozřejmě jiným státům to vehementně upírají, ty bránit svoje zájmy. No a to je podstata konfliktu. Odkud se ten konflikt vzal? Není to naše agresivní chování,
ale agresivní chování té druhé strany. We have no other goals except to defend our interests. Nemáme jiný cíl, než bránit naše zájmy. Because the other side of this particular coin is that Protože druhá strana této konkrétní mince with the significant and extensive help of NATO, there is s podstatným a zásadní pomocí aliance NATO an undeniable attempt to absorb je to nepopiratelný pokus almost the entire post-Soviet geographic absorbovat, obsadit celou tu postsovětskou zónu, space. However, we were celý ten postsovětský prostor územní. consequently forced to respond to this developing situation. No a tak jsme byli tlačeni odpovědět na tuto situaci. That is the whole problem. And To je ten celý problém. our recent contacts with President Trump, with the American A naše nejnovější kontakty s prezidentem Trumpem administration in Anchorage a showed jeho administrativou v Anchorage that the new administration is listening to us. nám ukázal, že nová administrativa Spojených států nám je ochotná naslouchat, Because when we previously had contacts with the former administration, protože když jsme měli jakýkoliv kontakt s předchozí administrativou Joe Bidena, with President Biden, we talked about this, but no one wanted hovořili jsme o tom, ale to listen to us and no one did. nikdo nechtěl poslouchat a také neposlouchal nás. Now we see that such mutual understanding is beginning to take shape. A nyní vidíme, že takové vzájemné porozumění už nabírá obrysy, tedy porozumění se Spojenými státy. We are very pleased about this and hope that this Tak jsme tím velmi potěšení a doufáme, constructive dialogue will continue. že tento konstruktivní dialog bude pokračovat. For the so-called aggressive plans of Russia towards Europe, I Takže takzvané agresivní plány Ruska vůči Evropě. want to emphasize once again that this is Musím znovu zdůraznit, complete nonsense, absolutely že je to úplný nesmysl unfounded. Now, a nemá to žádný základ. No a nyní, regarding attacks on energy infrastructure, co se týká útoku na energetickou infrastrukturu Ruska, from the Ukrainian side, for a long time, even just a couple of years ago, we did not tak po dlouhý čas, již před lety, take any actions at all concerning civilian infrastructure, especially during the winter period. my jsme před lety teda necílili na tu energetickou infrastrukturu Ukrajiny, zejména v zimě. And we endured for a long time while Ukrainian forces carried out constant strikes on our energy Ale Ukrajina zahájila prostě konstantní útoky na naši infrastrukturu. facilities. After that, we began to respond. No a potom jsme začali odpovídat, třeba reagovat. And we are responding, of course, in a serious manner, so to speak. A odpovídáme závažným způsobem, ano, musím říct. That is true. To je pravda. In response, the Ukrainian side tries to inflict damage on us, Takže jako odvetu Ukrajina chce způsobovat škody nám. but also harms our partners. Well, what can I say? A také poškozuje naše partnery. Tak co mohu říci? After all, Ukraine receives a significant amount of energy resources through Potom, co Ukrajina dostala významné zdroje, tedy těch ty energetické zdroje, its neighbors in Eastern Europe, cut off their gas supplies tak přerušila i svým sousedům ve východní Evropě ten tok plynu. that are coming through reverse flow, cut off their electricity supplies, Tak přerušila dodávky elektřiny and they will immediately realize that there are certain limits a oni si okamžitě uvědomili, že jsou tady určité limity to their behavior when it comes to violating the interests of v chování Ukrajiny, co se týká others. poškozování tedy států jiných okolních, tedy východoevropských. That's it. To je As tak. for nuclear power plants, well, of course, A co se týká jaderných elektráren, that's always the customer's choice. We je to vždycky výběr zákazníka. have good experience cooperating with foreign partners, Máme dobré zkušenosti spolupráce se zahraničními partnery v této oblasti, including European partners. včetně Evropy. In particular, this concerns our joint work in Hungary, Obzvláště mohu zmínit tento konkrétní
tu konkrétní spolupráci v Maďarsku. We are quite open to considering the possibility of cooperation in both the Soviet gas model. Jo, my máme zájem spolupracovat na těchto projektech dále i v rámci teda toho sovětského modelu, and your approach. Also, modelu jaderných elektráren, bývalého sovětského. by the way, and I mentioned this just in passing, we could cooperate with our No a jak jsem zmínil teda před chvílí, tak můžeme spolupracovat American partners at the Zaporizhzhia nuclear power plant as well. i s partnery na té záporožské jaderné elektrárně, s nějakými partnery. In fact, we've discussed these issues with them, albeit indirect. Už jsme diskutovali nepřímo tuto věc. The same, by the way, applies to the Ukrainian side as well. A to samé platí pro ukrajinskou stranu. Zaporizhzhia plant, if favorable circumstances arise. Záporožská elektrárna, pokud přijdou ty příznivé okolnosti, We've discussed this with our American colleagues. We could even tak jsme to diskutovali i s Američany, tu spolupráci v záporožské elektrárně. work together as a trio at the Zaporizhzhia nuclear power plant. While this Může to být trio, jo, taková trojstranná vlastně elektrárna, ukrajinskou, americko-ruská. doesn't directly concern Slovakia, it A does to se přímo netýká Slovenska, lay the groundwork for us to carry out joint projects in the Slovak market. ale my můžeme udělat společné projekty na slovenském trhu. Although our company, Rosatom, is a consistently good and highly reliable partner, Protože náš Rosatom je vysoce spolehlivý a tedy důvěryhodný, tak partner for our valued colleagues in Slovakia, we pro naše vzácné kolegy na Slovensku. continue to strengthen our productive relationship. Můžeme posílit naše produkční výrobní vztahy. Not only does the nuclear power plant of Soviet-Russian design Nejenom tedy v rámci těch ruských jaderných elektráren sovětského typu, to jsou ty reaktory VVER 440 a 1000, operate reliably, but fuel deliveries are also made regularly. tak ty jsou spolehlivé, ale tak můžeme pokračovat i na dodávkách paliv On a solid and consistent basis without any na pevné a konzistentní bázi, disruptions. By the way, it would bez narušování. be wrong to replace our fuel with fuel produced abroad. Bylo by, myslím, špatné nahrazovat naše paliva jinými palivy z jiných zemí, By a third country because there are technological specifics involved. I think protože tam jde o technologická specifika, museli by se ten výrobní proces upravovat, it would be unwise to nebo ten zpracovatelský postup, nebylo by to moudré. do so. But at the specialist level, you can always discuss this. Na úrovni specialistů to můžete diskutovat. Yes. As for Ukraine's membership in the EU, we have never Co se týká členství Ukrajiny v Evropské unii, objected to that. nikdy jsme proti tomu nějak nevystupovali, But when it comes to NATO, that's a different matter. ale pokud se týká NATO, to je úplně jiné kafe, takzvaně. Here, the issue is about ensuring the security of the Russian Federation. Je to otázka zajištění bezpečnosti Ruské federace. Not just today, not in the medium term, but in the long Ne dnes, ne v střednědobém výhledu, ale v dlouhodobém výhledu. term perspective. Our Perspektivě. position on this is well known. We consider Naše pozice v tomto je jasná. this unacceptable for ourselves. Naturally, Je to pro nás nepřijatelné. it is up to Ukraine itself to decide how to ensure its own security. Je to na Ukrajině, jak si zajistí svoji vlastní bezpečnost, But this security, as stated in fundamental documents, including ale tato bezpečnost je konstatována v dokumentech, those concerning security on the European continent, cannot be včetně dokumentu o bezpečnosti evropského kontinentu. ensured at the expense of the security of other countries, particularly Nemůže si svoji bezpečnost vlastní zajišťovat na úkor ostatních zemí. at the expense of the Russian Federation. Jo? Na výdaje, na útraty Ruské federace. There are options for ensuring Ukraine's security in the event the conflict Jsou možnosti zajistit ukrajinskou bezpečnost. is resolved. This was also a subject of our discussion in Anchorage. And it Byla to také otázka diskutovaná v Anchorage na žaléřce s Donaldem Trumpem. seems to me that there is an opportunity here to reach a consensus. Myslím, že je zde možnost dosáhnout dohody.